Já už to vidím, jak do toho někdo vleze. Ne, to je kamarád. A prostě bum, tady bude obří džoura a přijde mu o všechny věci. Pomost. Kde jsou? Já zkusím tady to, jo. Já to říkal. Já si myslím tvoje expy, děkuju. A máš tady hrob, jinak pro info. Ty žebrak! Čusy, já si už další videjka a dneska tady máme další lovce démonů se Simonem. Zdravím! OK, aha, tak to jsem nevěděl, že si pro nás takhle připravíš na začátek. Dobrý no, a jak vidíte, já jsem trošičku upgradenul armor a Simon zase upgradenul svůj skin. Já jsem ten svůj skin ještě neupgradenul, já vím, ticho, prostě jsem si ještě na to nepodíval, ještě jsem si nedal vánoční skin, ale nebojte, v příštím videjku už bude. Teda, ne videjku, ale příštím díle jako z tohohle z jedné série, jo. Na druhé straně já jsem neupgradenul armor. No. Dobře no, ale tak jako co, ale tady zároveň za náma můžeš vidět, že už tady jsem hodil i tu masku, jo, takže... To jsem si ani nevšiml, prostě si můžem zobrať. Ne! Nebo já nevím, jestli je náhodou lepší ta maska nebo tady to. Ne, počkej, můžem to jakože zkusit. Počkej, my už normálně zase máme noc, to je strašné, ale ta maska je lepší, ale... Doháje. No. Tak, vem si co chceš, my jdeme mu teda na začátek teda spát, bohužel, ho, co se dá dělat. A... dneska, aha, you can sleep only at night, no, tak co zase? Ježiši. Já se pozdravím, jak to vyzerá. Už, tak 3, 2, 1. No, fakt že jo, kámo, cože? Nechápu. No, nevadí. Já jsem starý Minecrafter. Lidi, co budeme dneska dělat? Vy jste si prý stěžovali, co říkal teda Simon, já nevím, já jsem se nějak no, se jako na to nekoukal, ale Simon říkal, že jste si hodně stěžovali na to, že jste minule chtěli spíš nějaký dungeony. Takže Simon se byl kouknout, já to teda na mapě nemám, Simon si tam udělal waypoint. Co to máš? No, splnili jsme úlohu, to je jakože, nebo jakože. Co to? To jsem tady k úlohe, já jsem to tu ještě jako tomu splnil, tak... Vážně? Počkej. Pomeni tomu toliko, že od minulého videa, jsem na to zháňal věci. Počkej, to se na to můžeš chytnout a někam se dostat? Asi, já nevím, já jsem to ještě neskoušel, teda jsem to vyrobil. Počkej, to musíme vyzkoušet. Tak takhle. A řeknu ti, že vůbec nevím, jak to funguje. Ani já, zjistíš do budoucna jednoducho, dobré, Simon hledal, můžeš pokračovat. No, dobře, no, takže ano, Simon hledal a my dneska teda budeme konečně chodit do nějakého toho dungeonu. Máme tady pro vás připravený dva dungeony, které jsou úplně vedle sebe. A v podstatě ty dungeony spočívají v tom, že to jsou dva obří inkský? Dá se říct, nebo prostě nějaký prostě indiánský ty dungeony. Ty jsou opravdu úplně totálně šilně obří. Myslím, že když jsme to natáčeli poprvé, tak jsme v podstatě tam, my jsme to natáčeli asi na dvakrát, na třetíkrát, nebo možná i na čtyřikrát. Takže ne, vždycky jsme měli úplně jiný svět a v tom prvním světě myslím, že jsme právě měli právě ten dungeon a my jsme ho tam právě prohledávali a je fakt obří. Takže dneska se do něj podíváme, máme se rozhodně na co těšit. Takže hej, pokud se vám to bude jako samozřejmě líbit, tak už si nezapomeňte hodit like, jo. A samozřejmě tady Simonovi hodte taky like a follow na jeho Instagram, jo, jeho máte, jo. No jo. Má to i v popisku videjka, takže jo. Jdeme se na to dát, pokud je 1000 lajků, jak jsem říkal, nebo říkal jsem to, já nevím, jestli to je, no, pokud je 1000 lajků, budeme rádi. Hej, takže jo, jdeme na to. Tak. Já jsem vám říkal, že co se jim tak až řekne. No dobrý. Jak vidíte, už taky ještě na začátek Simon držel teďko v ruce samozřejmě gold coiny. Jsem to celý natěšený. Jo. A jinak počkej, já ti jednu dlužím, viď, protože... To si nespomínám, ale rádi príjmem. Počkej, takhle, bum. Jo. Děkujem. Tady já ti jednu dlužím, protože já jsem ti jednu snad nějak tady nějak vzal, myslím, že nebo já nevím, jednu jsem měl, ne, takhle, já měl dvě v česce, takže jednu ti právě dlužím. Endali, čo je moje, je aj tvoje. Tak mi to dej. Ajzel. Kolik jich máš teď? 9. Ježišmarja, tak si jednu vem, ježiši, do kelu. Tak si jednu vem, ježiš, počkej, já to nemůžu, dobrý, tak návem si to. Že nemůžem, iba nechceš určitě. Počkej, pojďme to robit co nejrychlejší, protože naše úvody vždycky trvají strašně dlouho. Já vím, ale dobře, takže jakou si teda vezmeme dneska, ale quest, tady máme reward shop, jakou si vezmem? Tak jako, já nevím, já mám stále chuť na ty chainsky ubí, lebo ty jsou taky nezajímavější. Já vím, no, nebo nekoupíme si pirate head, to bych taky chtěl, a ty si vezmeš witch head, až budeme tady chodit, budeme dělat roleplay. Tak, nebo tu zbraň,
tu pistole. A to budeme mať na to náboje, mi povedz. No. Ja neviem. Počúvaj, netuším, ale berem ju. Takže ano, tak ji berem. Máme pistoli, lidi, konečně. Hunter's handgun. No, musíme jim zjistit, kde to sakra jako musíme sebrat ty náboje. Nevadí. Okay. Takže jakou berem? Chainscubu. Tady koukám, že tu už máme tady hoře splněné, to je za 3, nebo si vezmeme za 6. Tu bys to mohli, ne? Já můžem zobrat, já mám už iba 6, jak jsem koupil ten handgun. Takže já za 6 a dostanem 2 chainscuby. Ano, ano, tak můžeme tě. Tak jo. Submit, claim, ideme. Máme to, nice. A počkej, quest handgun. Lidi, ta pistole, co? To jsi dostal IP? No já jsem si ji koupil. Joj. počkej, a můžu s ní něco trefovat? Skvěle, já tady dám ten myslím, shield. My musíme, podle mě vycraftit velký bullet, alebo něče, nevím, na to musíme přijít. For great justice, right click fires, hold to reload. On nic to nedělá, takže já na nevím. To budeme muset prýřešit. Hold shift for more info. Empty casing. Počkej. Casing. Já si myslím, že ne, tak tam nemáš čo moc. No jasně, no nebo jestli možná ammo? Ammunition? Ne. Tej, pod shot ammo, to asi ne. Já jsem našel bomb casing, ale... Nebo bullet? Já na to přijdem. No lidi, musíme na to přijít, prostě v příštím videjku na 100% tady proti sobě budeme asi střílet, dáme si nějaký zápas, kdo trefí, já nevím, víc slapic nebo víc Simonů, a to je jedno. Tak. Ok, budem to brať takto. Berem to osobně. Dobře, otevřeme tady chainscuby, uvidíme, co z toho padne. Já se toho bojím blízko. Já doufám, že z toho padne něco dobrýho, jámo. No, mohlo by výnimočně, tak otváram... Aha, Simon už má teda předběžně Vánoce, to jsem teda nečekal. Doufám, že budu úspěšné. What? No. Takže počkej, daj mi sekundu. Dokonce tam máš druhý backpack. Pozri se, čo mám na hlavě, dobré? Koukám. No počkej, takže. Daj mi sekundu. Proč toho máš tolik? Počkej, inventory bomb, bože. Aha, dobře, tak lidi, já se tady Kámo, já mám taky to samý. Neříkej mi, že je fakt vánoční update. No, určitě vánoční update, ale... Tak uvidíme, hele. Já snad mám všetky věci. Tak to je těž taky inventory bomb toto. No, co já s tím teďko, hej, no. Nic moc. Sakra, všechno po čtyřech, nebo počkej, tak já otevřu ten iron backpack. Ty jsi dostal jeden ještě, ne, navíc. Ne, to je můj, to je můj starý. Jednoducho inventory bomb boli tieto blbosti všetky, čo vidíš. Joha, No, ale ještě jeden tu mám. Tak, já jsem to tam ještě naházal, tak, ukaz. Jo. Jmenuje se to nebo, že ano? Ano. Ano. Tak si už jí nemá, konečně si ho našel. A já se pojádám, co jestli tu mám já. Oh. Ono to jde za mnou. Ne! Kámo, tref do toho něco. Ale počkej, tak si to nehajeme, že on je sympaťák. Ale ono to jde za mnou. Ale nejde, on se už uplnil. Předtím to šlo za mnou, no, kámo. No já vím, ale to je iba chvíli, on iba se zjistí dosy. A víš potom, že když do toho trefíš, tak jako... Ano, ale to si to neháme, to je super. Já už to vidím, jak do toho někdo vleze. Ne, to je kamarád. A prostě bum, tady bude obří džoura a přijde mu všechny věci. Obost. Kde to jsou? Já zkusím tady to, jo. Já to říkal. Já si vezmu tvoje expy, děkuju. A máš tady hrob, jinak pro info. Ty žebrak! Ok lidi, já už to nebudem to zdržovat, protože už tady máme, koukám zase ty krásy 10 minut natočenýho záznamu, nevím kdy jsme začali a jdeme se rychle rád do toho podělanýho dungeonu. Takže Simone, můžeš to prosím tě portnout? Mohl by som, keby že ma niekto nezabíja, nemusím si zrovnať inventár. Tak pardon, no ako, co ste jako hanbíš, boha, tá hanbíš. Takže hanbíš, ne? Ne, hanbíš, to sem nemyslel. Ja sa vračím od portem, nič nehovor. OK, lidi, že tp, Simon. A sme tady, takže ideme chviličku, nech sa to načne. Týka sa, tady sú dokonce i šišky a kosti. Wow. Už nejsou. No, tak nejsou, no dobře, nevadí. No jako, vypadá to zajímavé. Naši tady máme dva dungeony vedle sebe. Jo. A kterou prvou mi povedz? Já si myslím, že tady tohle je špatně načtená, nebo špatně vygenerovaná, tak to spíš řeknu. Já si nemyslím, podle mě to tak to má být.
Vážně? Ne. Tady vidí, jak je špatně vygenerovaná, tady nějak zblbnul asi Chunk, takže já bych možná šel spíš tady do tohohle. Jo, pojďme napřed sem a potom se pojďme pozrieť ještě hejn, tam pravděpodobně bychom mohli stihnout jedno a druhé. Jo, tak tam to akorát bude kratší, takže počkej, jenom tady já chci... Proč mi to z toho nic nedalo? Aha. Ono se to lagalo trošku, no. No? Podle mě, jakož zase se tady renderuje svět, protože já jsem tady fakt byl na skok, tak se to tak laglo, nevadí. Tak, jsme teda tady. Vezmu si krásně mečík, no fakt se to laguje trošku. No, tak to je těžké na ramku. Wow, no ale... já slyším, jak počítač teďko jakože přede, protože já jsem si teda dal jako, aby to bylo na více ramek, ale... Počkej, ty bludisko, no i ale... I tak se to trošku jakože laguje, jak s tím, jak se renderuje ten svět, no nevadí. Pojď dol. Jo, já si vezmu tady torčky, aby jsme to měli osvětlené, protože já tady taky... nevidím ani prd. Já mám taky blbý pocit z toho, že toto je tu jedno velké bludisko. No je no, ale ne, pojď možná pojď za mnou, nebo já nevím, ať se nestratíme. Ašek, tak portnout se můžeme kdykoliv potom hore. To je pravda. No, takže rychlo. Rychle zničit. Dobré, to máme. Nebo je tady nějaký bonus třeba? Když tady byl nějaký ten dungeon. Počkej, jdeme dolů, alebo pojďte sem na skok? Běž tam, já jdu dolů, jo? OK. Snad, co budeme tady mít, ty krásu. Ok, jako, to není nic. Objevování dungeonů, to asi v té sérii asi bude to nejlepší, co může být. Au! Oh, co máš? To už něco vyzerá, že bude. No, tady jsou redstone bloky, ty by se nám možná hodili. No, českať, ale nic zajímavé. Našel jsem knížku, která se volá O. Která se volá jak? O. O? Hej. Aha, dobře. Je, další česka. Mám tady dva name tagy a 11 iron ingotů ty beru. Ty se budou hodit. Oh shit. Další česka. Já jsem se prekopal na zlé místo. Mnější spavner? Dead. Okej, okay, gold ingot. No, už díváš si za tam, koukám, takže já jsem rád, že máš tam zábavu. Ty máš? Jo. Oni se nám nestihnou. Nestihnou spavnovat, alebo čo? Taky mi přijde, že se nespavnou. Já jsem taky měl teďko spavner na spidery a nic. Já už jsem si zničil třetí. Já mám, protože vůbec nic nevidím. Zase jdu dolů. Já furt chodím nahoru dolů, já nevím co to je. Prekopávaj se dolů. Pojď se prekopávat dolů. Je, počkej. Zombíci? A nespavnujou se, co to je? Trošku divné. A jdu, furt jdu dolů. Já mám normálně i cestu prostě dolů, což je pecka. No já tak nějak já si... extra hrotit. Já si nějak cestu robím sám. Tak. O, strašně veľa goldu jsem našel. Jo? Já jsem tam našel nějaký ingoty, ale nakonec jsem je nebral. Jako, jak máš drev... toto já jsem úplně na spodku už. Až tak? Asi. Tak to vyzerá, lebo dole se nedá prekopať. Tak toto bylo iba jedno velké vypítočné bludisko, alebo čo? Já nevím, já tady někde bloudím. Ježiši Kriste, co to tady všechno je? OK, další spavner, těch spavnerů je tady strašně moc. Počím villagera? Já počím villagera. Je možný, že tady třeba ten traveler. Tu? No, třeba se prostě jen tak blbě spavnul, no já nevím. No podle mě je to jedno velké bludisko, kde nic není. No asi to tak jako je, no. Což tak je traveler. Jako, že... čestka. Mám knížku, která se jmenuje Margaret. A zap FJM. Já už jsem vybral veľa knížok, teda týchto čestiek, ale nič také zajímavé tam nebolo. Samý name tagy tam jsem měl. Já už jsem našel cestu hore. Já se asi odportujem rovno hore, na ktorej ztrácam zbytočný čas, protože mám pocit, že toto vážně nič nezoženeme. Vypadá to, že asi tak jako nic moc. Možná jestli tím pádem nechceme jít do toho druhého, protože nám to asi přijde, že to bude jedno a to samý. Nechce mít spíš momentálně o to nějak objevovat spíš svět, co? A jak tady se třeba jakoby dál se spavne? Můžeme, jasné. OK. Můžeme, já jdem po pozrieť rychle, tak to tak hore. Já se jenom pojám do hlapu, jakým směrem bych ale... asi tak jakože nějak mohl jít. Momentálně mě zajímá, kde já jsem tady na tom žlutým políčku, nebo kde momentálně teďko jsem waypoint, nebo blablabla. Follow. Tak, jo, my jsme tady, jasný. Tady jsme teda byli. A já když se teda otočím, tak bych měl jít tady tím směrem. OK. Tak já zkusím jít možná tady tím směrem. Ježi, počkej, my máme noc. Jejda. Nespali jsme náhodou? No, spali, ale je celkom rychle, to zase ubehlo. Za zvuk.
No, takže, no, wow, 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 lidi, 10 FPS, jak se rendruje svět. No. To není vůbec dobré. Dobrý, a mně přijde, že tam je nějaký ledový svět, pokud se nemýlim. No, já vidím led. Počkej, ale to... Jo, to je Groot, já jsem si říkal. Ale to, no, to není svět ledovej, to podle to mě je ledová nějaká... Stavba. To je... Co to je? Hej, to je iba stavba. Jeden z dalších dungeonů. Že by? To se na to schválně to kouknout, počkej, co to tady bude? Ale zdá se mi, trošku jen... Oh, co to je, co vykopat, ok. Clay zdá se mi to... Jo, tady jde to dolů, kámo. Ok, jdem tam. Uvidíme, co tady najdem. Počkej, já tady fakt musím dát... Jejda. No, trošku se to furt laguje. Běž. Tak já jdem dolů prvý. To je docela dost hluboký tohleto. No to je až příliš hluboké. Ještě stále. Dobrou, stále. Dobrou mňa. Wow. Aj. Už tu něco vidím. Co tu máme? Oh shit. Skeletoni. Ale kámo, je taky jakože dost dobrý. To pokračuje dolů úplně kam. Tam jsou diamanty. Pomoc. Du, vůbec nic nevidím. Jau. Tu je neviditelný volaký. Co? No ty kráso, ještě s těma lagama, to tak to nechceš. Aj. Víš, na tom je nejhorší, že oni normálně mají... Aha, pozri, invisible. Počkej, spavner ne, nestíhám. Ne, ty jedička! O, dožitě. Mají hodně? Spider, že okay. Já jsem našel nějakého bossa asi. Alebo jakože něco fakt extrémně silné. Co zabít? Když si třeba rádu nepolevej, ale spíš si myslím, že asi nepolevej. Ale musím říct, že jako skoro nic mi neubírají, takže to v pohodě. No, mě už něco málo ubral, ale to je týpek s enchantovaným Diamondový smorudom, čiže samozřejmě tomu nečudujem. Tento spider joky, čo? Proč dobré, mě mrtvý? Z něho teďko spadnu nějaký dáreček? Ano, to já mám pocit, že něco s updateom. A já mě tu padlo těž, mám 3. A, další. Můj fakt z toho padají jenom dárečky, to je pecka. Ničím spawnery, jeden jsem zničil. To já seberu, ten iron cluster ten si necháme. Pomoc! Já jdu taky na druhý spawner, ho rovnou vezmu tady. Dobrý, mám spawner. A mám tady čestku. Loot chest! Simon! To je pekné, ale mě se zničil můj tentok, můj sword. Já ti ho dám další. Nemám. Na! Tomu, počkej, zlej. Máš tady, tady, u mě. Počkej, nevidím. Jaj, laglo se to. Tady kde seš, pojď ven. Pojď. Tady máš. Proč okay. Mi teďko hodilo quest, když mám Chengsky u boha? Protože můžeme znovu je ukupit. Jo, takhle. Bože můj, už jsem si říkal, co se zase sakra děje. Oho, dostal jsem volaký. Tomáš, daj si to je? Máme sprint. Mint spy? Je ten neviditelný. Tu je, hore. Já bych hlavně potřeboval torčky, já vůbec žádný nemám, dupe na prd. No dobře, tady nic není. Nemám žádný torčky, takže musíme snad někde najít. Doufám, že se mi tady někde je podaří najít. Hele, to česká zazdru? Experiment tady počkej, máme. Počkej, slyším taky TNTčka. Počkej, tu sa normálne spawnujú, už volá sa to, že Haunted Tool, normálne išla po mne teraz práve Motika. Motika? Motika. To nie je moc dobré. Takže sa tady spawnujú duchové, říkáš. Mhm, už som videl aj Spider ducha. No, tady som... Pozor na teba. Jo. Wow, kámo, tak to si ti bude líbit. Nebo počkej, to je spíš možná pro mne. Tam je nejaká knížka. Knife ability. Co to je? Knife ability. Počkej, tyjo. Něco. Oh, vydali. Co tam máš? Pojď sem. To čo bucha. Je. Co to je? What? To je ho. Já nemám torčky, takže ho možná neuvidíte celý, ale to je nějaký troll. Co s ní? Ty máš torčky? Jednu jsem mal. Ty ho zabil? No. To tak, okej. Jsem ho zabil úplně v pohodě.
Ale som mal pocit, že on bol aj tak nahitovaný. Byl trochu. Neviem, či si on ubral. Ale byl to teda nejaký obří troll, ty kráso. Toto bolo pekne, akože ostal som prekvapený z toho veľmi. To je ako, ale dobrá vecička, že tady sú proste takovýhle nový mobové. Haunted tool. No to teda najhoršie, ale vieš čo? Že my sme ešte stále v základnom svete. Že... No, práve. Keď pôjdeme do Twilightu, alebo do toho ďalšieho, teraz nesmiem, jak sa volá. Tak to ešte iba bude. To teda bude, to vám řeknem. Vedi, inak pro info, my sme se Simonem tak trošičku plánovali, ježiš má Cave Spider. Vieš to hajzlu, že mám poison tečko, boha. Se Simonem sme plánovali tak trochu. Je, tady je... Rýchle, znič to. Že půjdeme asi v příštím díle do Twilightu, takže se určitě máte na co těšit. Mám torčky, by the way. Jo, ale jen strašně málo ubírám s tímto. Já jen prostě ubírám dvě HPčka. Počkej, ti dám ještě jiný. Je, zase další ten. Rychle, zjiš to. Mám to, jaj, zjiš to! Nemůžem. Dobrý, mám to. Ježíš, Marko, těch spiderů tady je! No, dej toto. A mě celkom uberajú a ja im nič. Hele, ja ti řeknu, že to mám v pohode. Ja im neubíram nic. Tá, oni mne neubírají nic, sorry. Ja som na tom dosť akože tak biedne. Ešte tady bude niekde spamner, kámo. Tady pod tým. Pomoc s týmto. Spamner, mám ho dole. Hned, ja tady ešte mám další. Kde? Není dobre. Caveka! Poď, cave spider down. Daj další haunted tool, boha. Tak, rozsvítíme si, počkej, ještě nechoď, tam bylo spousta čestek. Já vím, je to tam obří. To si robíš, prdol. Tady máme spoustu čestek, takže pojďme to prozkoumat, co jsme tady z toho dostali. Mám tady orbek, ten určitě vezmem. Další, nevidím. Děláš srnu, že zase něco tady je. Pomoc, nevidím ho, já ho nevidím. Oni mi strašně ubírají. Možná to nejde těhle do tím, počkej, kdyby se ode mě neutek, tak já ho zabiju. Tak už jdem naspět za tebou. Pojď sem, dobrý, je po něm. Okay. Ej, jak to, že mi tolku ubírají? Já si budu muset těž obdělat. Budeš si muset asi udělat lepší armor. Kolik máš armor? No, 4, ještě mi chýbají. Yeah. No, tak já mám full a ještě mám zároveň 4 napravo. Čo ma hituje? Aha, nevidíte. No, to vůbec já nevím, jestli něco je nebo není dál. Hele, poťák healovací, vem si ho. Yep. Vem si ho, healni se v pohodě, já si asi najím, protože já potřebuji hlavně hápka, nebo hunger, dodělat. A tady vem si tu hůlku, to je asi tvoje. Já jsem ti zapomněl dát, minule. Jo, yep, a máš ještě nějaký sword, alebo něco? Hele, prosím tě, mám tady toho spoustu, můžu ti dát ten Sweet Blade, nebo ten Archon. A nebo ještě ten, máš tady tři, vyber si. Je v prvom rade hentem, čo si mi hodil prvý, je tak nejak, že asi useless. Bože, to je kladivo, akoby nejaký, no. Aha, tak ja sa ťa asi zoberiem, uvidíme, čo to bude. Takže máme nejaký Charm of Keeping, WTF. Hej, to je z Twilightu, to berem. Jo, a ešte tady teda Orbeck, nebo ten Orbeck ja asi neberu, ja vezmu Bread spíš. A ešte tady, kámo, tady máme 4 česky, nebo 3 česky. Oh, Diamond Chestplate, oh, kámo. Á, tu. Ale ten si beru, ja ho našel. Jo, berš ho, tak ja si beru. On je enchantovaný, ja ti dám ten druhej, jestli chceš. O, jasné, dobré, pojď. Hele, máš to tady v tom. Javeled Helmet. Tak pozri, ja si zrovna zoberiem aj toto a tým pádom si, to neviem, core root, okej. Tým pádom si rovno zoberiem aj toto. Nejlepší náhodou tá Javeled Helmet možná? A nie. Jej! Okej. To som práve že vyhodil. Emeraldy berem, pretože máme furt u sebe nejaký ty travelery, takže to by sa hodilo. Aha, to je iná trošku. A tohoto taky, jablíčka. A to začína normálna cave a toto nás nezaujíma. Enchanted book. Dobře, ještě tady máme česku vzadu, počkej. Ještě máš to, co já vůbec ani nevidím, no. Javeled Hammer. A tu ještě jedna. A Potion of Healing, co tam máš? Tam máš torčky, zober si. Jo, beru. Já mám už jenom 3 torčky, takže to se bude hodit. A Record Back, to se dostaneme akorát nějaký ty... Nevidím ho, vůbec. A? Dobrý, doplním. A, už ok, pojďme dolů. Nevidíte, tyjo. Jdeme níž. Tam teda evidentně bude další nějaký dungeon, nebo já nevím, co to sakra bude. Jakože ono to ještě išlo dolů. Ty vole, tento co je jaký nahypený. No. Dobrý, tyjo.
A... Ty kráso. Že to tu pokračuje, jako ono to tu ještě išlo. Takže wow, by tady to nie. Tady máme emeraldy, ty můžeme vzít, ty si budou hodit. Jo. Počkej, já vezmu, nebo máš ten taky dobrý, tak si to můžeš taky vzít, jestli chceš. Já už mám emeraldy nějaký u sebe, tak aspoň... To jsem já teraz? Já to aspoň staknu. Okej, okay, tu nic nie je, vůbec. Dobré. No, tak já jsem viděl, že někde mají být diamanty, já jsem to takhle viděl pod tím ledem, možná, jestli na druhé straně? Tak diamantu máme kopuje doma, to je. Já vím, ale tak jako, že by tam mohlo něco být, a myslím, že to šlo právě tam ještě níže. A co je tohleto? Krystal, jo, to jsme vlastně brali už minule, já jsem se teďko úplně na to zapomněl, hej. Ale jak na to pozerám, tak to jsou ještě čestky nějaké. Brat nebudem asi ani. Čestky? Hej, ale úplně zbytočnosti tu jsou, našel jsem jen jednu lučestu, takovou zajímavou, jinak nič. Já mám myslím, že dvě, takže to potom můžeme ještě ke konci otevřít, yep. Což já jsem hrozně rád za to. Já se na tebe možná portnu. Můžeš, a já bych si myslím při sebe. What the fuck, to se najednou objevil vedle mě, najednou ten skeleton. Aha, už jen prečo. Aha, spavner. Je to to. Ty máme shield. To je jakože iba tak, nič. Jo, ale přijdeš, to je hrozně no. Obří, ani nevím kam jdeme. No je, ale pojď se vrátit naspět, protože tam to ještě išlo přece dole. No, to mám na mysli. Jakým směrem to bylo? Ježíš, ne! Festive toto? Creeper. Ajajaj. Vypadni, ne! Pojď sem ty hajzle. Ty jsi mě minule tamhle zabil, zapamatuju. Počkej, nějaký jedle. Já už koukám, že máme difficulty 27 do hajzlu. No, je toto. A oni má... Pyro zombie do hajzlu. Pojď sem. Dobrý. Oni mají strašně veľa hápičok, to je na tomto najhorší. Jo. Dobre, pojďme späť. Já jdu do vody, no. Rychle, do vody. Good. Už nehořím. nahoru si tu. Šel? Nebo já se portnu na tebe. Good. Já jsem najem. Dokonce mám i hlavu zombíka, jestli chceš. Počkej, nešlo... Pohodě. A ještě tady mám jdeme naspět ještě... Jdeme ještě naspět hore, alebo tu to ještě pokračuje. Treasure slime, čo to? Tak, doplnili se mi HPčka v cajku. A my jsme... Myslím, že tady to bylo. Ještě to pokračuje. Pojď sem, ty si. Tady jsem. Jo, a pohledaj, tu to ještě pokračuje. A tam vzadu něče světí. Takže jdem tam. Je. Ajaj, zase ty kej spidery. To běžte do hajzu, skeletoni. My jsme se rozdělili, tak to je. Počkej, já zničím tady ten spavner, nezničím ho. OK, další já jsem zničil. Ty krása, takových spavnerů, to si děláte legraci, no, ne? No, to je až příliš. Tak, spavner mám, pecka. Tady další spavner. Tady byl Enderman. Enderman, do hajzlu! Já jich to mám tak 100. Endermanů? Ne, a těch spavnerů. Toto využijem. Skeleton zabiju já s zombíkom. Tím to tu poničím. Nice, využijte. Ale já bych se přiznal, tak jsem docela rád, že mě teda skoro nic neubírají, což je celkem dost velká pecka, abych se přiznal. No ale HPček mají jakože fakt, že milion. Teď jsem zabil Endermana. Pecka, nepadlo mi z něho skoro nic. Jo, mám perlu. Teď bude někde na něj spavner, kámo. Jo, tady pod tím. Myslíš? Tady pod tím mám spavner na Endermany. Už nice. Je mrtvý. To nemrtvý. Kámo, máme tady ty další pety, jakoby do inventáře. Oh, pecka. Aký jsi našel? Mám furnace pet a čítach. Tak počkej, tak já to rychle tady ještě nějak trošičku dám dovnitř do té čestky. A vezmu si loot chestu za prvé. Mám už třetí. Mám tady tohle. To Diamond chestplate beru, ten se bude určitě hodit. A vezmu teda furnace pet a cheetah pet. Poťáky s healováním. Eye of Ender budeme potřebovat určitě, kámo. Mám tady dva. No to teda. Jestli se budeme potom chtít dostat právě do endu, tak na 100% budeme potřebovat. Takže beru. Pumpkin pie taky a to taky. Jablíčka, bugbech nechcem. Tady máme další čestku. Kámo, co jsem to našel? Já jsem našel banána pet. A ten banán se... Ten banán se točí. On se točí. Počkej ty banán, já tu mám strašně dva spavnerů stále. A...
Ještě daleko lepší loot case, kámo, jsem dostal. Dobra, idem ťa nájsť, neviem, kde si zmizol. Boha, tak to sa ti bude líbiť, kámo. Banán! Jej! To je pecka. A hej, kámo, neviem, jestli mám zbírat šípy moc. Co to? Ja sa dám na teba teleport. Poď, teleportni sa. Aha, tak ty máš takúto party, jen tam na teba čaká už. No, vedej, čekaj, kamarádi, no. Proste víš co, proste čekáme na ne a pohoda. Oni po tebe ani nejdu, to čo má byť. Tohleto, kámo, banán, ti ukážu, připrav se, 3, 2, 1. Můj banán, který se točí. A co to robí, mi povedz. Prosím tě, nic. Durability 21, takže... můžeme tu házet. Ale dělat to nebudu, protože on se popotřebovává. Aha. A je to prostě bumerang. Ah, jednoduše bumerang. To je prostě pecka je... lidi. Asi dobré. Bože, ok, čestka, co ještě tady najdem. Foodbag, foodbag, ty foodbagy já bych je bral, protože mi se to hodí, já to aspoň potom můžu. Máme z toho nějaký jídlo, že jo. Mohli bychom si právě udělat asi nějakou food česku, protože potom budeme samozřejmě potřebovat nějaký ty věci a podobně, no. Ok. Já mám čtvrtou loot chestu. Wow, no tak to bude pecka, kámo. Ty kámo, to jsou zvuky. Já tam boču teraz, něco mi to tu vydalo, ale mám to strašně veľa. No teraz už ani ne. Další loot chesta. To si fakt děláš legraci. Jejda, spavner. Další věci. Good. Tady to je teda hotový, jedu za tebou. Pozor. Jo. Já jsem v podstatě tu na tom začátku, len to tu ničím. Jedna. Hej, okay, jabíčka, ty si vezmem. Druhá. Je, neviditelnej. Hlavně u těch neviditelných nevidíš ani jejich hápka. No, jejda, kámo, co to tady je? Jaká party. Já nemám ty, já už nemám torčky do hajzlu. Vypoukni, dobrý. Vendali, pomoc. Je. Ten kry. Dobre, takže ty to ještě nic je, pozor. TF? Baby spider? Baby spider? Nad nami. Kámo, co to je? Ježišmarja, nebouchej do mě ty zombíku podělanej. Dobrý, zničil jsi je? Ty spavnery? Počkej, ještě jeden. A jo, už teda všetky. Good. A já mám ty neviditelný spidery tady. Ještě. A jo, já to zabijem skeletona ještě. Mám to. Kámo, hej, nechci říkat, ale to video už máme celkem jakože dneska dlouhý, ale jakože musím říct, že se to tady vyplácí, to tady jako takhle furt no to teda. Prohledávat. Jenom prostě nemáme asi jako neomezený čas zrovna na videjka, což je pěkně na prd, ale počkej, teď taky čestné, nevím, jestli jsi sebral, no sebral asi jo. Jo, bral jsem většinu. Takže lidi, já nevím, jestli to dneska možná na chvilku už asi neukončíme, je to na prd, já jako nechci, ale hol, co se dá dělat, jo. Je to fakt totálně na prd, mě to hrozně baví to takhle prohledávat, abych se přiznal. No, je to teda. Diamond chestplate, se můžu dát ty emeraldy, soul sight, teda ten gift, já se ho vezmu k sobě, aby se mi automaticky sbírali, což je pecka, potom. Hlavně teraz je taky ten satisfying moment, že když jsme to tu už nějak prečistili. Já vím, no. A máš to teraz taký strašný klud. Kámo, počkej, tady mám ještě nějaký ten spavner, šup, dobrý. Co v tom mám? Experiment, battle, dobrý. Ale žádný teda torčky, to mě totálně štve. Já chci nějaký torčky, hej. Abych to teď nějak pořádně osvítil, abyste taky vy z toho měli. Já jsem to tu osvětlil, já jsem našel. Já vím, a já třeba tady mám zase místo, kde to zase je úplně beze světla. A. To jsem našel já právě, ale už tu je světlo. No. Já nevím, jestli jsme to už třeba celý jakože prohledali. Přijde mi, že už jsme to tady jako celý prošli. Jo, já jsem tu poslednou tvoju takovou chodbičku, jsem teraz právě prešil a tam už se vracíme na svět. Spider? Povím ti k tomu toľko, Vendali? No? Niečo ti ukážem, pozajem. Ne, počkej, já tady mám zase nějaký kamarády, jo, ještě. Jasné, já ti někdo mám. Kdo po mně jde? Neviditelný, aha. No pojď. Já tě zaznámím někým. Máš tam kamaráda? Nevím, či bys tam povedal jednotné číslo. Jo, tak to.
Je, já mám to, já mám HPčko zase, takže budu mít jedno HPčko navíc. Dej mi chvilku. Je, já tu mám taky kamarády. Takže... Tak ty se já sahrám za svojimi, ty za svojimi. Ne, to je dobré. Prosím, zniš to, zniš to, zniš to, zniš to, dobrý. Takže jsem mi právě jsem jich snad dohrál jsem. Dobré, dobré, good. Co ještě v česce? Experiment. A ne, já jsem se už vrátil tam, kde jsme boli. A škoda. Já už tam se tebou chtěl jít. Hej, to tu jsme boli už. Tohoto já si momentálně asi nechám. To ty jste jí dal tu vodu? Ne. Jo tak, lebo se začalo roztejkat. To já si říkám sakra, proč najdou tady ta voda. Ježíš Maria, už zase! Mother, no. Kámo, Mother Spider! To si děláš sranu ze mě, ne? A má na sebe malý, ne? Ne, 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 a že byla sama. A. Jsem jí zabil teďka a dělala ten samý zvuk jako ty malí parchanti. OK lidi, no. No. Kámo, ten zvuk jdeš, zase. To je Enderman, ne? Já vůbec nevím. Podle mě to je Enderman. Ale jakože tohto tu mám množství. Další loot chesta. No, mám jich 5. To je hrozný tohleto. Kámo, 2, 4, no, jich mám taky 5. A ještě mám jednu speciální, no. Silver, nějakou. Výborně. No lidi, já myslím, že pro tohleto videjko to asi stačí jakoby z tohohle dungeonu, neboj, to ještě nekončíme. Já si myslím, že bychom se měli asi dostat teďko asi nahoru. A co by věděl vyřešit jednoduchý port, když jsme přitom? Teoreticky ano, ale... Ale jdeme se zase tady ještě jsou nějaký česky. Ale... Já to vidím, ale ne, to jsme boli, to jsme boli. No, doufejme, no. Pozri se na lavo. Oh, berem ho, kámo, bero. Tohle jsou tě srdíčky. Jo, potom. Tohle musíme brát. Tohle tady toho jede, počkej, česku, dá. Světlo, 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 máš ho? Světlo, nemám, nemám, nemám. Tak nám zmizel. Tady je vzadu. A tu je, vidím. Speciální ne zombík, skeleton, rychle! Je brati, yes. Máme ho. Pekne. Mám jedno srdíčko, koliko máš těch HPček? Já mám hard container jeden. A tak jeden mám, já jeden máš ty. A to. Upt. Tak jo, pecka, lidi jdeme nahoru, rychle, portnem se tam, já se portnu asi na Simona. Jestli si dáš... Já se můžem portnout ty pyramidě nejbližší. Tak, no tak voze blízko, tak se portně asi k té pyramidě. Okay. Já si ten spider eye tady vyhodím a vezmu si nějaký jídlo. Ježiši, sněží. Sněží jo? No, ale jakože poriadně. Tak, Tak počkej, to už keď. Ježiši, a kámo? Počkej, já to vidím. Jak dejcháme? Ej, to je halus. To je pecka, úplně ten dech, jak můžete vidět. Wow, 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 fakt čumem. I když, kámo, možná se spíš portnem asi domů, víš, z toho důvodu, že asi, máme úplně asi. Totálně plný inventáře. Jo, já mám skoro plnou tuto, ten backpack jako inventář, ale... Nebo lidi, já nevím, já tady mám ještě 5 těch Soulside giftů. Možná se na to vykašlem lidi a uděláme ještě, a uděláme velký unboxing příště. Protože to bude na dlouho, kámo. Společně s Twilightom velký unboxing, proč ne? No. Jako asi bude muset, nebo já nevím. Já si myslím, že nemáme moc dlouhý výběr. Asi jo, protože sakra toho to bude otvíračka na půl hodiny. Ne, to ne, na 15 minut určitě. Nebo jak tak, ale hej, no, máme se asi rozhodně na co těšit lidi, že tady už to videjko má 40 minut, nechci to prodlužovat, doufám, že se vám videjko líbilo, pochopte like určitě jo. A my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čus! Čau, čau! I run away!